Zdravím příznivce mých komentovaných vycházek tady ze Staroměstského náměstí, kam bych vás ráda pozvala na prohlídku. Staroměstské náměstí je nejstarším pražským náměstím a řadí se mezi nejkrásnější náměstí Evropy. Právem. Pro mě je to galerie uměleckých stylů pod otevřeným nebem. Máme tady vedle sebe gotiku, renesanci, baroko, rokoko, klasicismus, historizující slohy, secesy. A to všechno na tak malém prostoru. A kde jinde to na světě najdete. Navíc ty slohy se nějak neperou. Oni tak krásně spolu harmonizují a vytvářejí tady tu úžasnou kulisu tomu centrálnímu prostoru. Když si k tomu připočtu ještě potom bohatou historii náměstí a plejádu osobností, které jsou s tímto prostorem spjaty, tak z toho vychází úžasně bohatý materiál k povídání. A to je přesně to, na co se můžete těšit při té mé vycházce. Budeme si povídat o náměstí a já doufám, že to bude povídání pro vás zajímavý. Takže jste srdečně zváni, zvláště vy, komu už nestačí se tu jenom procházet, ale rádi byste se něco také o náměstí dozvěděli. V následující galerii jsem si pro vás připravila pár záběrů tady toho úžasného prostoru a já se s vámi rozloučím. Mějte se zatím.